že je dlouhá doba a za tu celou dobu jsem byl na těch konferencích i z různých přednášek a dneska se pokusím to vše shrnout a přesvědčit vás o významu dané aplikace. Něco ještě krátké o mě, kromě toho, že já roky, lidi o mě říkají, že jsem flegmatik, ale mi je to jedno. Dnes se na to chtěl zeptat, ví někdo z vás, jaká je budoucnost vůbec cross-platform vývoje? Jakým zběrem se tak asi uvidíme? Má někdo tušení? Nikdo nemá tušení o budoucnosti. Ani já ne, ale myslím si, že ten správný směr by měl být zrovna progresivní webové aplikace. Zná někdo progresivní webové aplikace? Vidím nějaké ruce. Používá někdo na svém projektu progresivní webové aplikace? A vidím jednu ruku. Super. Pokud se chceme zabývat cross-platformovým vývojem, musíme se dnešní době zabývat především mobilním trhem. Mobilní vývoj, mobilní development. Proč? Je to velice jednoduché. V roce 2016 se stala velká revoluce. Někdo z vás možná tuší, co se stalo? Mobilní internet konzumoval víc dat než desktop. To je velká revoluce. Pak máme další výhody. Celkem 3 biliony výhod, proč se vůbec investovat do mobilního trhu? Dnešní rok se očekává, že vlastně bude víc jak 3 biliony unikátních uživatelů chytrých zařízení, což je jako geniální. Proto bych se obrátil, že tenhle ten trh, to my chceme vlastně na tohle chceme mít cíli. A pokud už se bavíme o mobilním světě, tak samozřejmě se musíme zabývat i připojením. Kdo z vás tady má internet připojení v telefonu? Mobilní data. Kdo nemá? A? Jedna ruka? A kdo má neomezené data? Jedna ruka? Super. Používáte někdo ještě Wi-Fi? Proč to používáte? Rychlost? Kvalita? Zvyk šetřit. Zde vidíme, že vlastně v dnešní době v České republice, to je z roku 2018, kdy dokonce byly 4G sítě, no, je mobilní internet o 10 Mbit per sekundu rychlejší než Wi-Fi průměrně. Což jistě bude v tomto roce a v dalších letech růst. Takže toho bych se taky nebál. A teď ještě vložím do mobilního vývoje. Pokud se budeme zabývat mobilním vývojem, tady mám nějaké 4 platformy, co nám to bude přinášet, nebo spíše překážky. Pokud jsou to 4 platformy, musíme víceméně mít minimálně 2 a víc týmů. Kdo pracoval v týmu, ví, že je to o komunikaci, o nějaké vyjednávání, a to je vždycky problém. Náš vývoj se prodlužuje, je to náročné. Samozřejmě existují nějaké cross-platformy, vývoj, nějaké templateování, a tohle bych nedoporučoval. V sofistikovanějších řešeních vždycky narazíme, stejně musíme komunikovat s dalšími týmy. A Apple Store dokonce takové ty templateovací, template aplikace začal banovat, rozpoznává to a banuje takové aplikace. Co to pro nás znamená? Takový vývoj je pro nás drahý a zlouhavý. I přesto, kdybychom se už konečně, i přesto vše, kdybychom se rozhodli, že uděláme nativní aplikaci, tak ji samozřejmě musíme nějak zaregistrovat. Teď si řekneme, jak to funguje na tom trhu v těch storech. Podle Maxim Salomníkova, což je Google Developer Expert, dal nějaké statistiky, zjistil, že 2 ze 3 aplikace nebyly nikdy nainstalované. To je neskutečné číslo. Tolik práce, nikdo to nikdy nainstaloval. Víc jak 65% uživatelů za poslední měsíc nenainstaloval žádnou aplikaci. Sedí to? Kdo nainstaloval tento měsíc aplikaci? 15%. Je to opravdu pravda. A co je úplně nejdrsnější, méně než 1% těch velkých vývojářů, těch velkých týmů, zabírá víc jak 94% toho trhu. Prostě vecpat se mezi ně, chce mě skoro nemožné. Tenhle trh je prostě přesycený. Co tam to se přináší, je velice těžké získat nové uživatele. Samozřejmě existuje HTML 5. V roce 2014 byl velký boom, HTML 5. Kdo nedělal HTML 5, kdyby nebylo. Pamatuje si někdo, kdo řekl tuhletu větu? Ne. Facebook, Mark. Byla to jejich největší chyba, když se rozhodli jít HTML 5 pro Putinite. Takže to je z té historie. Teď pojďme trochu dál. Pojďme se podívat, co dnešní web umí. Samozřejmě ten proces vývoje je rychlý. A JavaScript engine, celý ten web je vlastně čím dál rychlejší, robustnější a kvalitnější.
browser, tady jako takový manešinový přístup na hardware. Máme API pro autentizaci, máme API pro platební podmínky, máme offline mod, samozřejmě ten web se dokáže podívat, ten browser se dokáže podívat i na ten hardware, což je super. Na stránkách What Web Can Do Today si můžete zjistit, co váš web s vaším hardwarem momentálně umí. Jsou tam i příklady, můžete všechno vyzkoušet. Co je třeba zajímavé, je to třeba, že dokáže poznat, že web běží popředí. Takže můžete nějaké video na pozadí, stopnout nějaké kalkulace, zapnout. Takže můžeme rozpoznávat, co se děje. Můžeme zjistit, jaký má zařízení memory, kolik má CPU a můžeme zase škálovat po naší aplikaci přesně na konkrétní hardware. Je toho spousta, doporučuji se kouknout, vybrat si, co vás toho zajímalo a vyzkoušet, jestli váš prohlížeč a váš hardware toho umí. Tohle je taky moc pěkný obrázek. Zde vidíme rozdíl mezi webem a nativní aplikaci. Tady se můžeme podívat, že vlastně z webu chodí na náš produkt dvakrát víc lidí si to najde, než pokud se jedná o nativní aplikaci. Dává to smysl. Na webu lidi klikají, vyhledávají, proklikávají různé reklamy. Prostě web je tam, kde my získáváme ty lidi. Naopak, v aplikaci zůstávají lidi 16x déle než na webu. Což dává smysl. Pokud tu aplikaci už mám, jsem ji použil, nejsem schopen ji opustit jenom nějakým proklikem, ke konkurenci třeba. Takže zůstávám v té nativní aplikaci mnohem déle. A naším cílem je samozřejmě si vybrat ty dva velké grafy. Já bych chtěl, aby naše aplikace byla tady. To je cíl. Přesně tohle jsou vlastně progresivní webové aplikace. Po tom všem, co to přesně je. Na tom linku výše si můžete přečíst, je tam nějaká dokumentace a jsou tam nějaké pěkné povídání o tom. A ve zkratce vlastně progresivní webové aplikace jsou aplikace, které běží nezávisle kdekoliv a přináší nám uživatelský komfort, jak kdyby to byla aplikace nativní. To je základní taková definice. Samozřejmě prohlížeče i web ji najdou. Tato aplikace má být instalovatelná. Tím, že to je web, můžeme najít link. To je velice jednoduché udělat link na tenhle web. Je nezávislá na síti, takže vlastně můžeme řešit offline, online mod. Poznáváme, že jsme dokonce připojení. Je progresivní, rychlá, malá. Znovu zapojuje uživatele, push notifikace. Samozřejmě responsivní a safe, TTPS, takové věci, to už je snad standard. Co ohledně supportu takové aplikace? Prohlížeči už není problém PMA rozchodit. PMA v prohlížeči nemá žádný problém, zde je skoro podpora většiny API. V mobilech se jedná o Android, kde samozřejmě podpora je veliká, iOS, tam je to hodně slabé. A podle posledního vývoje, co je, co teďka před nedávno vyšlo nějaký nový, vyšlo. Jenom nebo release ty nové verze, tak tam je to už o něco lepší, co jsem se dozvěděl před chvilkou. Potom tu samozřejmě máme desktop, což je Windows a Chrome OS. Znání do Chrome OS. Super. To je vlastně operační systém, který je jenom prohlížeč. To je prostě budoucnost, podle Google. A Windows 10, ten jde taky tomu hodně naproti, nevím, že se snaží a support je čím dál lepší. Windows 10 Store, Windows Store, dokonce provedává internet sám a vaši PWA aplikaci zabalí jak obálkou a sám si ji přidá do store. Neplatíte nic, prostě no tam je. To je úplně geniální. A co to znamená pro vývojáře? Vy jste frontendisti, vám je to jasné. Je to HTML 5, CSS, JavaScript, nic víc. Takhle jednoduché to je. Vy jste frontendisti, takže vám si tyhle jazyky líbí. Ale většina lidí, no, full stack programátorům, to je samozřejmě plně peklo. Proto tam tenhle ten graf, kde se ukazuje, že jsou to pořád velice oblíbené jazyky, dokonce jedny z nejoblíbenějších. Někdo by mohl říct, ano, je to pro všechny respondenty, to nic nevypovídá. Tak se pojďme podívat, co na to říkají profesionálové. Tam je ta situace úplně stejná. Jsou to pořád velice oblíbené jazyky. A co PWA a frameworky? Samozřejmě můžeme inkludovat to web, můžeme se inkludovat použít jakýkoliv. Ale proč? A to být progresivní rychlá aplikace. Já vám zcela nedoporučuji začínat nějakým frameworkem. Snaží se to spíš udělat jednodušší, light, ECMAX Script 6 už vám dovoluje dělat skoro vše, templating, custom elementy, importy, to všechno si uděláme sami. Takže byl bych si opatrnější. Samozřejmě cokoliv je linknout, můžeme vyvědět jakýmkoliv frameworku.
Když už začneme s PV aplikací, tak samozřejmě potřebujeme nějaký manifest, což je nový webový standard, samozřejmě potřebujeme nějaký servis worker na pozadí. Na internetu je hromada linků, kde si najdete nějaké helpery, které vám pomůžou čeknout a vytvořit tenhle ten manifest a samozřejmě vytvořit i nějaký ten servis worker. Zde po případě PV builder, já jsem už povedal, člověk si vyplní nějaké informace a JSON manifest mu vygeneruje. Obdobně to vlastně vypadá pro servis worker. Vyberu si nějaké API, servis worker se mi hned vygeneruje. Samozřejmě je to ještě pořád poloplno vize. Jak jsem říkal, ten support není úplně dokonalý, není 100%, ale je to pořád progres, jsou pořád breaking news, ne breaking changes, takhle. Zde je z loňska nějaký graf, nebo nějaká tabulka, kde jsou ukázané nějaké základní API a jejich podpora. Potom všem mám chtěl ještě říct, nebo ukázat nějaký úspěšný příběh nějaké takové jedné z původních PV aplikací. Jedná se o Twitter, v roce 2018 Twitter release mou svoji první PV aplikaci a po asi cca roce udělal nějaké rezume a zde se můžeme podívat nějaký její výsledek. Ta PV aplikace měla jenom 3% velikosti nativní aplikace. To znamená, že ušetřili na tvém provozu víc jak 70% dat. Více jak 60% lidí zůstávalo na této aplikaci déle na to jedno zapnutí té aplikace. Dokonce měli nárůst tweetu 70%. Tomu já věřím, protože když já potřebuji něco tweetnout, kliknu na link, který se mi aplikace browseru, která vypadá jako aplikace, tweetnu, zavřu. Nemusím nic instalovat. Je geniální. Samozřejmě se jim trochu ztratil, snížil se rate opuštění aplikace a celá ta aplikace najede za 3 vteřiny. Ve Windowsu, pokud si zajedete na Windows 10 na Twitter.com, tak vás dokonce upozorní, že existuje ve storu PV aplikace. My už víme, že to je PV aplikace. On vám zase upozorní, že to je aplikace. A hned vám přepadne, že řeknete ano, do té PV aplikace. Zde vidíte, jak to vypadá. Zde je vlastně klasický web, zde je PV aplikace. Jsou tam minimální rozdíly, ale ten důvod je v tom, že ta PV aplikace má úplně nahradit nativní aplikaci, takže je to velká podoba z nativní aplikaci. A co je důležité na tomhle detailu té aplikace, to je z Windows Store, si všimněte přibližné velikosti. Přibližná velikost byla 144 kB. To je prostě super. Toto je obdobný příklad. A to je ten neúspěšný případ. Je to Instagram. Zase vidíme web, jednoduše aplikaci. Tohle není PV aplikace, tohle je nativní aplikace. Jak vidíte, oproti PV aplikaci ta funkčnost bude stejná, možná horší, nevím. Vypadá to hodně podobně. A opět se podíváme na detail. 199, 200 mega. Abych se podíval na obrazek real life. Neskutečně. Tohle je podle mě špatný. Doufám, že se vám trochu zasel semínko PV do hlaviček. Pokud máte nějakou možnost na projektech to ovlivnit, tak zkuste se na to zamyslet. Zde jsou linky nějakých známých PV aplikací. Google Pay před třeba Google Maps Go. Celá aplikace Map je jako PV. Já teda moc děkuju, to je za mě vše. Uděláme deploy a přijde ještě kolega z práce, který ukáže některé věci, co děláme při práci. Mm-hmm. OK, je teda ještě nějaký dotaz? Pokud ne, tak přivítáme druhého řečníka.